Nazdar. Takže byl jsem na Šroťáku, zháněl jsem tam věci pro minulé video, rezavé věci, abych je mohl odrezit. A co jsem tam nenašel? Pákové nůžky. Tak jsem si řekl, že možná by bylo zajímavé mít pákové nůžky, když jsem jim nikdy moc nepřišel na chuť. Pepa má pákové nůžky a vždycky říkal, jo, tak si to střední na nůžkách a já, nůžky... Nevím, jestli se mi třeba nelíbilo, že to nemá motor, nebo nevím, ale byli tam, takže jsem si řekl, že jako proč ne a Druhá věc je taky, že mají spoustu rezavých částí, takže je můžu taky odrezit. Vy když už se koukáte na tohle video, tak jsou nejspíš odrezené. Já to musím natočit tak nějak zvláštně, protože budu natáčet renovaci tady těchhle nůžek, tu vidíte v dnešním videu, ale zároveň předtím ještě chci vystřelit video, kdy už budu odrezovat tady tuhle věc, ty nože vlastně a čepy a třeba tady tenhle plech a podobně, takže já musím točit tak nějak dvě videa současně, nejde to asi jinak udělat. Takže vy už vlastně víte, jak to dopadlo, protože jste to viděli v minulém videu. Samozřejmě, že se dopustit do renovace tady těchto nůžek, abych vůbec věděl, jak stříhají. Moc jsem to nechtěl zkoušet, protože jsou hodně rezavé a aby se třeba ty nože nějak jako extrémně nezničily. Oni jako samozřejmě už ostré nebudou teďka, ale abych jim třeba ještě více neublížil. Takže já to docela celé rozebrat a do to nějak vylepšit. Tak jdeme na to. Takže takhle ty nůžky vypadají, není to nic extra, Musíme je úplně rozmontovat. Když jsem mi ukazoval Pepovi, tak ten říkal, že vypadají trošku, jak kdyby byly uh, udělány jako fabrické, jakože vyrobené v nějaké firmě, opravdu jakože stroj, ale když to tak jako sleduju teďka, sleduju ty sváry, třeba jak jsou spojené ty dva největší plechy k sobě, tak tam jsou dva takové hnusné sváry, slepené, je to tam nějak divně. Takže spíš si myslím, že to někdo dělal jako nějak na koleni doma, což neznamená, že to teda musí být špatné. Teďka ty sváry jdou vidět pěkně, ale nejsou jakože od nějaké firmy jako výrobek. Zkusil jsem ty dva malé plíšky spálit novým hořákem, že by mi z toho šla ta barva lépe, protože když já budu jako odstraňovat tu barvu, tak to budu dělat nějakým kotoučem, buď lamelákem nebo drátěným a z toho vždycky je nějaký prach jako bordel a podobně, takže to spálení mi přišlo jako lepší nápad, nicméně to skoro nefungovalo, takže stejně mě čeká ta flexa. Tady mám ten menší nůž, který jsem se pokusil trošku na pásové brusce srovnat. Jakože i dalo by se říct možná trošku nabrousit, ale na broušení takového nože by asi bylo lepší to někomu dát, kdo má brusku na plocho a kdo by mi to jako zbrousil po všech stranách ten nůž o pár desetinek milimetrů asi, aby to jako fungovalo lépe. Ta hrana, kde se stříhalo, tak není sice moc zubatá, ale jde vidět, že uprostřed je nižší, protože je to tam víc opotřebované. Na té pásové brusce mi to nějak extra moc nebralo, takže jsem nad tím strávil, nevím, pár minut, možná i desítky minut, ale není to úplně dokonalé. Tady už flexo očišťuju ty plíšky, jak jsem říkal, a tady už mám to tělo, které taky musím samozřejmě očistit. Je tam za prvé res, za druhé jsou tam dvě vrstvy barvy. Někdo to jako by v poslední fázi natřel na hnědo celé. A pod tou hnědou je nějaká světle zelená nebo světle zelenomodrá, něco takového. Tady už pěkně vidíte, jak jsou ty nůžky vyrobené, že jsou to takové dva velké plechy spojené pod nějakým úhlem s nějakým rozestupem Dokonce vlastně ta spodní část jsou ještě dva plechy svařené k sobě, takže jsou to vlastně tři plechy. Je to tak nějak jakože polátané, ale pokud to bude dost tuhé a rovné, tak si myslím, že s tím není vůbec žádný problém. Není to teda žádná jakoby firma, nemá to žádný štítek, takže nevím ani jaká největší tloušťka plechu nebo možná i drátů se tím dá stříhat, aby se to nezničilo, takže to ta je prostě taková záhada trošku. Tady už očišťuju ten druhý nůž, ten větší. Ty nože jsou teda asi koupené, to tak vypadá, protože oba mají nějaké označení. Tady tenhle velký má dokonce nějaké označení nějakým číslem, že jedno z těch čísel, co tam jsou vyražena, tak vypadá jako, že by to mohl být materiál, z kterého ten nůž je. Myslím, že tam bylo 19 152, což by asi znamenalo teda nějakou nástrojovou ocel, pokud si to číslo teďka pamatuju dobře. Takže podle toho možná můžu aspoň zjistit, jak kvalitní třeba ty nože Přibližně jsou. Jinak se o tom asi moc nedozvím. Hleda, že by se mi ozval třeba někdo, kdo tyhle nůžky zrovna vyráběl. To by bylo docela vtipné. No, očišťuju si už i páku. Ta páka byla trošku pomačkaná, takže jsem ji lehce ve sviráku srovnal, aby neměla úplně ty největší deformace. Moc se mi s tím hrát nechce a nemyslím si, že to je nějak důležité. Konec byl nějaký rozklepaný, takže jsem ho musel zpilovat. A potom noga ojehlovačem jsem ho pěkně ojehlil, aby nebyl ostrý a ještě osmírkoval. Na těch nůžkách jsou asi, myslím, čtyři čepy, takže to jsou tady tyto, které jsem se pokusil na pásové brusce trošku očistit nebo zarovnat. To mi moc nefungovalo tak jsem si vzal aspoň drátěný kartáč do flexy a opravil jsem to trošku kolem těch závitů a závit. Na závit jsem si vzal i pilník na závity, protože tam byla nějaká deformace. A tyhle čepy si vezmu na soustruh a trošku to na soustruhu srovnám, protože na té pásové brusce bych to udělal křivo, nevypadalo by to vůbec pěkně. Takže srovnávám to, teď to vypadá už hezky. Jinak s tím soustruhem, když jsem na něho šel, tak jsem si všiml, že opravdu na tom sklíčidle byla zhora liška a určitě to bude tou kyselinou, se kterou jsem si hrál. Takže až si budete hrát s kyselinou chlorovodíkovou, což byste mimochodem dělat neměli, tak opravdu dávejte pozor, ať vám nezreznou všechny věci v dílně. Jako není to nějak zásadní, spíš to je jenom taková barva. Když bych si toho nevšiml delší dobu, tak by to asi bylo horší. Já jsem to potom očistil VDčkem, a vypadá to, že už je to dobré. A je to určitě od té doby, kdy jsem tady měl ve skleničce trošku té kyseliny a v tom jsem louhoval nějaký můj svařenec. Takže vy, co jste psali, že je to nebezpečné pro všechno kovové okolo, tak jste měli pravdu? Ale stejně já už jsem se to dozvěděl pozdě. Takže teď už to vím a budu se podle toho chovat. Díky za info. Všechno jsem to ještě zahladil trošku smírkem, aby to nemělo žádné ostré hrany, protože když se to vezme hrubým lamelákem, tak to samozřejmě ještě může mít nějaké otřepy z toho broušení. To by nebylo moc dobré, ani pěkné, ani nic. Takže to pěkně odmastím. Ještě jsem noga ojehlovačem ojehlil některé díry, které byly moc ostré a nastříkám si to tím základoplničem i proto, aby tam ta barva lépe držela, i proto, abych zjistil, jestli tam nejsou ještě nějaké nedostatky, které bych měl předem vyřešit než se to bude stříkat na finálovou barvu. Tady jsem ještě na čepech našel nějaké nedokonalosti, tak jsem si je na pásové brusce spravil a už ty čepy jdu načernit, protože jsem vymyslel, že by bylo pěkné, když by to bylo všechno v černé. Takže si černím strany těch čepů do těch kontaktních ploch, které jsou pak nalisované do těch dílů nůžek, tak jsem radši moc nehrabal, nebrousil jsem je, protože když by to bylo volné, tak si myslím, že by to bylo asi dost špatné. Takže proto ten jeden čep je uprostřed takový rezavý a ten jeden u té hlavičky. A ty velké jsem taky moc neočišťoval jenom tím drátěným kartáčem a potom, až to tam budu asi lisovat, tak tam nejspíš dám lepidlo na závity, ať to tam drží pořádně. Načernil jsem si taky ten nůž, Nicméně při tom černění nože mi nedošlo nějak, že jsem si vybral špatnou stranu. Ten nůž, nevím proč, tak má zahloubení pro hlavičky šroubu na obou dvou stranách, takže nejde jakoby na první pohled říct, která strana bude kde. Jde to zjistit až podle toho úhlu ostří a ta, kterou jsem já černil, tak to je zrovna ta, která bude v kontaktu s těma nůžkama, ne ta, která bude vidět. Takže v téhle chvíli jsem to ještě nevěděl, zjistím to později a budu to černit dodatečně. Na černění jsem použil zase ten blínýr za studena na zbraně, takovou malou lahvičku se zelenou tekutinou, jmenuje se to Balistol, a není to ani nějak, jakože by to černilo nějak super, ale asi nic lepšího třeba na tenhle nůž teďka nemám. Jakože, že bych ho zahřál do červena a potom ho ponořil do oleje, tak to asi by nebyl dobrý nápad, protože bych ho tím nejspíš nějak popustil, takže asi podle mě jediná možnost. Možná ještě by to šlo vlastně nějakým tím černidlem, které se musí zahřívat, ale nemám vůbec žádný hořák do dílny, takže pro mě stále jediná možnost tady tohle. Tady bylo vidět to označení toho velkého nože. Na malém noži je taky něco napsané, myslím, že je to něco jiného, ale vypadají, že k sobě docela sedí. Délka toho ostří je nějakých asi 17 cm necelých. No, aby mi rozuměli strojaři, tak 170 mm. Označil jsem si krásným červeným milwaukee fixem, kde bude chodit ten nůž, protože když jsem to stříkal tím plničem, tak mi nedošlo, že v tom místě bych to asi stříkat neměl a měl bych to tam nechat radši úplně čisté. Když tam ten nůž bude chodit, tak ať to tam nějak potom nedře, ať to nevypadá blbě a podobně. Takže doufám, že jsem si to označil dobře a že ten nůž teďka bude chodit jenom v tom čistém místě, kde je ta ocel. Možná, že bych třeba to mohl ještě načernit, nevím, jestli to má vůbec smysl, protože se to asi rychle ošoupe. Nožíkem jsem to pěkně ořezal, abych měl hezké hrany. To se mi hrozně líbí, tady to ořezávání. Vůbec se nemusíte snažit a uděláte to stejně přesně, když jedete kolem hrany. No a teď jsou tady ty dva spodní profily, které jsem se snažil trošku odrezit. Možná, že to malinko pomohlo, ale vevnitř byla barva, takže tam to rozhodně nepomohlo. A musím to teda dělat drátěným kartáčem a potom jsem to dělal taky lamelákem. Bylo z toho spousta prachu, to nemám rád. Když bych měl pískovací box, tak bych to mohl opískovat. To by bylo asi nejlepší, Bohužel box pořád nevím, kam jako bych umístil, takže ho ani zatím nestavím. I když to tak nějak trošku v plánu mám, protože takovýchhle věcí dělám hodně a pořád je všechno zaprášené a nebaví mě to. Tady to L bylo jedno trošku křivé, takže jsem ho lehce narovnal, měl ohnutý rožek, asi to někomu spadlo a potom jsem zjistil, že ještě nějak divně jako prohnuté celé, tak jsem ho jen tak jako ledabile hodil do frézky. Mimochodem tohle byl asi první případ, kdy jsem zapnul frésku po tom, co jsem upravil motor. A úplně mě jako překvapilo, že jak jsem ji zapnul, tak to bylo nějaké tišší. Prvně jsem nevěděl vlastně proč, pak jsem si vzpomněl, že s tím opraveným motorem jsem to ještě nezapínal. Takže ten zvuk asi, nevím, jestli půjde vůbec v videu někdy slyšet, ale ukážu v nějakém videu s frézkou samozřejmě. Tady jsem si nějak nezakládal na tom, aby ten zvuk byl dobrý, takže odtud by nebyl nic moc. A vidíte, že jsem to jako ofrezva, fakt hodně ledabile, jenom tak, aby to jako co nejlépe sedělo na rovině, aby tam nebyla nějaká překvapení, protože když ty nůžky byly ještě složené, tak se kolíbaly na stole a to se mi fakt hodně nelíbilo teda. Jedno to elko je taky delší, takže ho zkrátím a ty hrany zarovnám, protože to je taky hnus. Ono i tak jedna hrana má v sobě nějakou díru, ale neřešil jsem to. Mohl jsem to jako vyvařit, ale asi si začínám trošku i uvědomovat, že některé věci bych nemusel řešit, protože tím akorát zabím neskutečně hodně času. Takže LK téměř připravená, zahlazeno smírkem. Smírkem teda s krátkým, že samozřejmě. Smírek to je jenom můj vynález. Očistím benzínem. A jdu to všechno přestříkat zase tím základoplničem. Ten hlavní kus stříkám, protože jsem očišťoval kolem toho místa, které bude surové. A elka samozřejmě musím taky přestříkat. Takže i plíškům, i tyči jsem dopřál ještě nějaký takový dodatečný nástřik. A jdu stříkat vrchní vrstvu. A já jsem hodně dlouho přemýšlel, jakou barvu vybrat. Přemýšlel jsem o oranžové, ale to už je fréska a svářečka, potom o červené, to jsou zase nohy od stolu a šuplíky v ponku. Zelená, ta mi přijde taková jakože, nevím, no, prostě nudná, modrá, moc studená. A tak jsem si říkal, že vlastně škoda, že jsme k nějakým barvám takový zaujatí, že lidi škatulkou barvy takovým způsobem, že jako nakonec bychom vůbec žádnou na nic nepoužili, protože bílá to je jenom pro doktory a do laboratoře, zelená pro myslivce, červená pro karkulku, černá je na pohřeb, hnědá je pos, však víte co, růžová je pro holky, oranžová pro klimbíka, No takže já nevím, co zůstává asi modrá, to je trošku nuda, že jo. Takže jsem to jako hecnul a dávám to takhle růžovou. Je to od RAL 4003 a komu se to nelíbí, ať si na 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 doplňte. No a tady už jsem zjistil, že ta strana, kterou jsem černil na tom noži, tak byla ta špatná zrovna, ta druhá. A tady tato mi nešla moc dobře načernit, protože tam byla stále nějaká res. Takže jsem namíchal ještě silnější chlata než minule. Teďka jsem dal do půl litru teplé vody asi 10 lžiček. A dal jsem to do takovéhle malé vaničky a nechal jsem to působit nějakých, nevím, 16 hodin možná. Průběžně jsem to samozřejmě ještě kontroloval, zamíchal jsem to třeba, nadzvedl. A mezitím jsem si znova nastříkal celé ty nůžky na růžovo. Teďka, když je to nastříkané, tak jde vidět pěkně ten svár mezi těma dvěma velkýma plechama. A tady máte, jak fungoval chelaton. Zrychlený záběr, tohle je 24 minut, zrychleno na pár sekund. Takhle nejde vidět, že by ten chalaton něco uvolňoval, ale to uvidíme za chvilku. Tak sundal jsem zamaskování toho místa, kde bude chodit ten nůž. A tady mám po těch 16 asi hodinách vyndaný ten menší nůž z chalatonu. A podíváme se, jaký je tam rozdíl. Rozdíl je poměrně dobrý, bych řekl. Když by to bylo celou dobu v teple, protože mě samozřejmě ta teplá voda vychladla, v dílně je 10 stupňů, tak by to bylo určitě lepší. Těším se na výsledky, které budou v létě s chelatonem. Takže myslel jsem si, že to už složím dneska, protože to skládání je moje nejoblíbenější činnost. Je to jako, že Vytvořil jsem si stavebnici a už mám všechny kostky a teď si teprve můžu jít hrát. No, akorát, že je to ještě dost práce, když se to asi nezdá. Taky jsem si chtěl ještě trošku odrezit ten nůž. Tam bylo vidět, že nějakých, já nevím, 16 hodin, možná to teďka bylo v chelatonu a pomohlo to na většinu té rzy, která tam ještě zůstala. Kvůli té rzy mi to nejde načernit, já bych to chtěl načernit, to bude zrovna ta strana, co bude vidět. Takže to tam ještě nechám v tom chelatonu. Skládání nechám na příště. Koupil jsem si, tady vidíte všechny ty sáčky, to jsou různé šroubky. Všechny jsou nové, nové závlačky. Ty čepy jsem vlastně taky zrenovoval, načernil jsem. Já jsem si původně myslel, že všechno, všechny spojovací materiál, co tam budu dávat, tak budu dávat černý. Akorát, že černý se moc nedá koupit. A vlastně Musel bych to všechno přestříkat na černo nebo zbavit zinku a načernit, ale to by byla asi blbost. Takže asi ty čepy, co jsem udělal, co jsou jako původní věci, tak nechám černé. Nože taky budou černé a všechno spojovací materiál, šroubky, podložky, závlačky, matičky budou pozinkované. Doufám, že to bude vypadat pěkně, i když spousta z vás bude říkat, že teď už to nikdy nebude vypadat pěkně, když to bude ružové, ale aspoň je to nějaká změna. A ještě v příštím díle budu vlastně seřizovat ty nože, aby byly akorát k sobě. A nevím, jestli se mi podaří taky udělat stoleček. Koupil jsem si na to nějaký materiál, aby tady byl stoleček. Pak v něm budou nějaké dva šroubky s imbusovou hlavou v nějakých drážkách asi aby se tam dal nastavit pravý úhel, abych mohl stříhat velice jednoduše pravý úhel. Takže ještě tu jsou nějaké věci, které bych chtěl dodělat a tohle video už bude stejně dlouhé, takže to nechám na příště a budou teda s pákovými nůžkami dva díly. Takže pro tenhle první díl je to všechno, díky, že jste sledovali a těšte se na pokračování. Tak čus.